akustické, takže budeme potřebovat vaše akustické ruce. Máte akustické ruce? Jinak. Máte ruce? Budeme potřebovat pomoct. Ta věc je o tom, že kapely přichází a odchází a my doufáme, že díky vám tady ještě nějaký ten pátek budeme smrdit. Ta věc se jmenuje Až jedno kurva slunce. A hrát, hej!